Hele. Vádí. Aha. Ale. Kdo to dělá blbosti? Spapej to. A ještě pošleme honem. Neumí, ano. Ty musí to zase snět, Vádíčku. Vádíku. A poslední. Vádí, ty jsi žrout. No. Hotovo. A Vádíku. Bříško máme plný. Ty jsi šašek. Ještě si to sněd všechno. No už jsme to spapali. Už nemáme. Pašák Vádíček všechno spapal, viď? No, pojď s tím tam. Dáme na bumbat ještě, ano? Jo? Vádí? A Vádíčku? Babička nám tady dělá. Pojď se, Vladíčku. Už nemáme jídlo. Už není, Hládí, nabumbej se. Vádíku. Dej si jen čajíček. Dej si čajíček, já ti pak dám nový čajíček. A ukaž ty nohy, co s nima děláš. Takže ti naliju nový čajíček, jo? Ukaž. Počkej. Vádíčku, Vádí, tak se ještě nabumbej. No.